Já vás zdravím a ráda bych vás jménem Kodu.cz a Asociace glampingu a malého bydlení pozvala na první ročník konference glampingu a malého bydlení, který se bude konat 27. února příštího roku 2025 v Praze v O2 Univerzum. A můžete se těšit na spoustu zajímavých řečníků i témat. Budeme mít sekci glampingu i sekci malého bydlení. A za sekcí malého bydlení bych vás chtěla pozvat na, pokud uvažujete o tiny houseu, ať už na rekreaci, nebo na bydlení, nebo na investici, tak bych vás ráda pozvala. Přijďte, dozvíte se, jak si najít pozemek, jak vlastně se to téma bude dál vyvíjet, protože teď prochází živelným vývojem, tak jak se bude dál vyvíjet u nás i v dalších zemích. A určitě, pokud nad tiny housem uvažujete, tak to je ta akce, na které byste neměli chybět. A my se na vás celým týmem Kodu.cz, Glamping.cz a asociací budeme těšit. A když si jste koupíte do 15. prosince, budete ho mít za nejlepší předprodejovou cenu.